Krásný den, vážení diváci. Mořská plazma, jestli pak víte, co to je, právě to držím v rukou. Ale protože máme tady hosta, který o tom ví mnohonásobně více než já, tak já vítám Filipa Ivanova. Dobrý den. Dobrý den. A vlastně na úvod hned položím otázku. Co pak to je? K čemu to je? Já to v životě neviděl. No tak mořská plazma je to klasifikováno jako doplněk stravy. Je to vlastně minerální doplněk stravy. To znamená, že to obsahuje minerální látky. A je to zajímavý tím, že se to vlastně vyrábí z mořské vody. Je to v podstatě zastudená mikrofiltrovaná mořská voda z planktonových oblastí. Takže na první pohled něco jako velmi obyčejného, ale možná v rozhovoru se dozvíme, že to je naopak velmi, velmi zajímavý a velmi tradiční způsob, jak vlastně dodávat do těla minerální látky tím nejlepším a nejpřirozenějším způsobem. Takže je to zastudená mikrofiltrovaná takzvaná mořská plazma. Mořská plazma ještě jenom doplním, že se tomu říká proto, že je tam určitá podobnost složení s krevní plazmou v organismu, těch minerálních látek, které jsou v tom obsaženy. To je právě velmi zajímavý. Mm-hmm. No, kde se takový produkt vůbec vzal a k čemu to vlastně je? Je to původně, vlastně objevil to francouzský biolog, který se jmenoval René Quinton. On tomu ve francouzštině se to říká Canton. A ten se vlastně zabýval vznikem života na Zemi. Zajímala ho jako evoluce jako taková. To bylo vlastně za dob Darwina. A on byl toho názoru, nebo řekněme, že vlastně dříve to bylo tak, že byla planeta pokrytá mořskou vodou celá. Vlastně říkalo se tomu praoceány. Planeta byla pokrytá mořskou vodou. A jeho zajímalo, jak vlastně mohly se vyvíjet prvotní buňky v tomhle tom prostředí. A logicky ho napadlo, no tak museli čerpat živiny vlastně z té mořské vody, protože to bylo jediné prostředí, v kterém se vyskytovali. Tak začal zkoumat mořskou vodu. Objevil, že jsou vlastně na planetě velký planktonové oblasti. To jsou vlastně oblasti, kde se vyskytuje fitoplankton na té hladině toho moře. Díky fotosyntéze tam probíhá určitý chemický reakce. Pak tam je zooplankton, který vlastně se živí tím fitoplanktonem. A uvolňují se tam minerální látky, který on posléze zjistil, že jsou právě, co se týká jejich složení, velmi podobný s tou krevní plazmou a vlastně s extracelulárníma tekutinama jako takovejma. Protože buňky v našem těle žijou vlastně v extracelulární tekutině. Takže ty praoceány, on to nazval, že to byla plodová voda lidstva vlastně, v kterých se vyvíjely prvotní buňky. Takže on se tím začal zabývat, byl to francouzský biolog. Teď se ty laboratoře, kde to vlastně produkujou, tak se přesunuli do Španělska, do města Alicante, ale následují ty principy toho Reného Quinta, aby vymyslel tu studenou mikrofiltraci a vlastně aplikace týhle z té mořské plazmy. Mm-hmm. No a když to teda člověk začne užívat, tak k čemu to vlastně je? Je to vlastně k doplnění minerálních látek do organismu, ale my jsme zvyklí doplňovat nějaký majoritní prvky. Hořčík, vápník, jo, a takovýhle z ty, co známe všichni. Ale už nám často nedochází to, že ty minerální látky v těle působí nějakým synergickým, takzvaným synergickým efektu. To znamená, že se jedna ta látka, jeden ten prvek s tím nějakým jiným navzájem doplňují a vlastně pomáhají tomu, aby se v těle nějakým způsobem využily a ta vstřebatelnost by byla lepší a tak podobně. A ta mořská plazma obsahuje všechny přírodní prvky. Je tam 78 minerálních látek. Tam jsou ty majoritní prvky, ale jsou tam i ty stopové prvky, které jsou tam třeba jenom v malém nepatrném množství, ale vlastně v rámci té vstřebatelnosti a té efektivity jsou důležitý. Stejně tak jako ty majoritní prvky, protože kdyby tam chyběly, tak ty majoritní prvky se třeba v tom těle nespracují tak dobře, to tělo je nevyužije. Takže ten synergický efekt, ta propojenost všech těch minerálních látek, vlastně udělá to, že to tělo to přijme. Ty extracelulární tekutiny v těle se harmonizují a ty buňky potom můžou čerpat vlastně ty látky k tomu, aby mohly správně fungovat. A buňky, jak víme, tak jsou základní stavební kameny vlastně lidského těla. Ty jsou zodpovědní za všechno, za celou regeneraci a tak dále, za funkčnost všech orgánů, za metabolické procesy posléze. Takže v tomhle smyslu je ta mořská plazma nápomocná, vlastně harmonizuje vnitřní prostředí organismu jako takového. Jsem právě chtěl říct, že tak jak vás poslouchám, tak to asi znamená, že vlastně užíváním takového preparátu se mi vlastně harmonizují všechny procesy v těle a předpokládám, že asi všechno funguje, řekněme, lépe. Určitě, tak jako když už se zlepší regenerace, tak můžeme se bavit o tom, že se líp člověk zregeneruje třeba po nemoci a tak podobně. Jako všechny ty procesy samozřejmě jsou závislí na minerálních látkách, samozřejmě na vitaminech a jiných věcech, ale minerální látky jsou jedna z těch esenciálních živin, které tělo se samo vyrobit prostě neumí. Takže my je samozřejmě čerpáme z potravy, čím kvalitnější, tak tím samozřejmě lepší. A tady to je jeden ze zdrojů, který je opravdu jako kvalitní, co se týká toho minerálního složení a hlavně té vstřebatelnosti. Jo, minerální látky prostě tělo samo si nevyrábí, takže je musí čerpat z externích zdrojů. A to je jeden z nich. Jasně, co se týče toho, že dobře, tak jak se to vlastně jako užívá
A zároveň vlastně je otázka, jestli to má nějaké zdravotní omezení. Zdravotní omezení to svým způsobem má, a to je jenom to, když má třeba člověk, dejme tomu, sníženou funkčnost ledvin, jo, nebo starší osoby třeba, tak je lepší užívat izotonik. Tam právě ještě bych měl zmínit, že jsou dva druhy té mořské plazmy. Tak to nám ukažte určitě. Tady ten, co držím v rukách? Co drží, to je hypertonik. To je mořská voda taková, jaká když se odebere, tak ta slanost vlastně je hypertonická. Jo? To vlastně je to vyšší slanost, vyšší koncentrace minerálních látek a těch solí v tom obsažených, než je přirozeně v organismu. Když to ten izotonik, což je tady tato ampulka, ta světlejší, tak ta je izotonická a ta má v podstatě stejnou koncentraci těch minerálních látek, jako mají například slzy, plodová voda, mozkomíšní mod, extracelulární tekutiny, jo? Stejnou slanost jako slzy. A ta se doporučuje užívat vlastně pro všechny. Pro malé děti, těhotné maminky, kojící maminky, jako když chtějí doplnit minerální látky, tak ten izotonik je úplně v pořádku vlastně pro všechny. A tady tahle? Tato je třeba pro sportovce například, nebo pro lidi, kteří mají nedostatek těch minerálních látek způsobený. Vyšší výdaj. Tak přesně tak, protože jako třeba například při sportu vypotíme elektrolyty tím, že jako sportujeme, tak ztrácíme hodně minerálních látek, tak je posléze jako vhodný je doplnit samozřejmě. Jo, nebo tak někdo, kdo třeba hodně fyzicky pracuje, nebo přesně něco tak, i třeba psychická nebo fyzická zátěž, když je enormní, tak je ten hypertonik dobrý, nebo když se někdo regeneruje třeba po nemoci, samozřejmě s výjimkou těch lidí, jak jsem říkal, kteří mají třeba sníženou funkčnost těch ledvin, tam je jako lepší jít na ten šetrnější způsob toho izotoniku, tak prostě tady tohle ten hypertonik vlastně harmonizuje a remineralizuje to tělo při nějaké ztrátě těch minerálních látek, která je vyšší než je běžná. No a dobře, tak teď to je jasný, to chápu. A jak se to dávku, jak se to vůbec jako z téhleté, protože ona to je skleněná ampulka, no jasně, to je, jak se to vlastně jako řeší? Se to ulomí, je to ve skle z toho důvodu, že sklo je vlastně nejvíc sterilní a jako nejšetrnější na to. Jo, na to uchovávání té mořské plazmy je to nejlepší způsob. Když se pracuje s mořskou vodou, tak je dobrý ji nezahřívat. To je vlastně jedna věc, co bych ještě rád zmínil. Že to, tak bych to neměl držet v rukou. Nesmíte jít přes 40 stupňů, takže to je myslím dobře, taky to je v pohodě. Ale ty laboratoře, oni s tím pracují tak, že oni čerpají tu mořskou vodu v planktonových oblastech, jak jsem trošku zmiňoval už. A to je důležitý zmínit, protože jako není mořská voda jako mořská voda. Jo. Když chceme mořskou vodu, která bude obsahovat anorganické a organické sloučeniny, tak musíme jít do těch planktonových oblastí. Tam se ta voda čerpá tak, že se čerpá v zóně slunečního průniku, což znamená tady nějakých 30 metrů pod dnem a 10 metrů nad 30 metrů pod hladinou a 10 metrů nad dnem, tam se čerpá ta mořská voda. Potom se převeze do těch laboratoří a tam se zastudena mikrofiltruje, že neprochází ohřevem ani v jedné fázi toho zpracovávání. Ty laboratoře jsou farmaceutický, ačkoliv to jsou výrobci doplňků stravy, tak jsou farmaceutický. To znamená, že podstupují přísné regule, jak kdyby vyráběli léčiva. No totiž v jisté době bylo léčivo, aplikovalo se to i intravenózně. Ten Enequinton, tenhle ten izotonik teda, což je tady tohle, tak aplikoval intravenózně a intramaskulárně a měl kliniky po celé Evropě. Jo. To byl opravdu renesanční člověk, byl to biolog, jako na YouTube jsou videa, kde je vidět prostě, že když měl pohřeb třeba, tak státníci z celé Evropy tam byli. Fakt to byl jako renesanční člověk, který jako věděl, co dělá a aplikoval to tímhletím způsobem a bylo to léčivo. Teďkon se to doplně k stravě, ale jenom to zmiňuji kvůli tomu, že ty laboratoře zůstaly farmaceutické laboratoře, kde by vyráběly ty léčivo. To znamená, že ta výroba té mořské vody je opravdu jako šetrná a sterilní, že tam není žádný, jak se lidi bojí, mikroplasty a tak dále. Za prvé je to z planktonových oblastí, kde tady tyhle látky se nevyskytují, ta voda je tam čistší a potom to prochází těma procesama, kdy vlastně se to ani nezahřívá. To znamená, že nejsou poškozený ty minerální látky, nevznikají volné radikály a tak podobně. Já jsem trošku utekl z toho předtím, co jste se ptal. Jak se to vlastně aplikuje, jak to z té skleněné lávičky dostanou? A pak druhá věc je, kolik se toho tak jako v ideálním případě bere, aby to tělo bylo zdravé? Je tam maximální dávka 6 těch ampulek denně. Ale já nemám rád úplně nějaký jako konkrétní dávkování, doporučování, protože jako jsme každý jiný, že kdyby jsme byli všichni stejní, tak by to asi prostě nedává mi to smysl jako jo, dávat nějaký dávkování. Já osobně beru dvě ampulky. Jednu ráno, jednu večer. Takové doporučení jako přímo i od těch lidí, co dělají v laboratořích v tom Španělsku, tak říkají ráno, v poledne, večer jednu nebo dvě ampulky. A aplikuje se to takhle. Je to už udělané tak, že to je vlastně nařízlí na konci ta ampulka, tak tady v každý té krabice je takovýhle plastový kolečko, kterým normálně ulomíte ten konec té ampulky
uděláte to na jednom konci, který přidržíte, uděláte na tom druhém, buď se dáte do úst, nebo třeba i takhle do vody, kterou můžete remineralizovat takhle, anebo, nebo čistě si to můžete dát jenom z té ampulky, bez toho, abyste to ředili s vodou. To není nutné, to teď dělám jenom, abych tady ukázal na video, a ta voda takhle se taky dá remineralizovat vlastně. Mm-hmm. Takže každý ráno, když si také člověk dá jednu ampulku, tak vlastně remineralizuje krásně organismus. Co má tady tyhle ty produkty nějakou jako kontraindikaci ve smyslu spíše, co s tím nesmím třeba jíst, pít? Nic takového není známo. Jediný, jak jsem říkal, jsou tam prostě minerální látky, takže kdyby někdo měl jakoby zhoršenou funkčnost ledvin, tak možná by měl jakoby zpozornit i na ten izotonik. Jinak nikdy jsem nezaznamenal žádnou kontraindikaci ani terapeuti v České republice, ani nikde jinde. A takže tohle je v tomhle tom smyslu je to úplně přirozená látka pro tělo. Protože jak říkám, jsou vlastně extracelulární tekutiny, nebo jako je to velmi přirozený pro tělo a pro buňky. Tam jako není jako moc jako čeho se obávat. To znamená ve chvíli, kdy, jestli to správně rozumím, jestliže to vlastně vyrábějí de facto farmaceutické firmy, tak asi je to v souladu i s nějakým, jako myslím, lékařskýma praxema. Jo, ty výrobní procesy jsou skutečně přesně jako farmaceutický, jako hlídaný, jak kdyby se vyráběly léčiva, takže tam, jako co se týká třeba nečistot nebo nějaký kontraindikace v tom, tak tam nejsou žádný známý, kde se testuje na mikroplasty i samozřejmě na radioaktivitu ve vodě třeba a tak dále, tak to je ze všech těchto pohledů, je to absolutně sterilní a bezpečný. Mm-hmm. No. No dobře, tak to je super. No a teďka, jaké jsou možnosti toho užívání? Je to jenom teda přes ty ampulky, nebo existují nějaké jiné možnosti, si vlastně takhle mineralizovat tělo, jestli se to tak dá říct? Rozumím. No přes ty ampulky je to nejefektivnější z toho pohledu té efektivity v tom organismu. Jo? Jako pije se to, jak jsem tady ukazoval, ty ampulky hypertonický, izotonický. A ještě jsou potom ale třeba kožní spreje, protože jak my víme, tak když má někdo třeba nějaký exémy nebo problémy s pokožkou, tak lékař už doporučí třeba jako návštěvu lázní anebo moře, že jo? Že víme, že to jakoby funguje dobře na pokožku. No takže samozřejmě, když má člověk sprej s mořskou vodou kvalitní, tak to potom působí velmi jako kladně na nějaký exémy a tak podobně. Potom nosní spreje, který jako známe z lékáren, který jsou na trhu jako dlouhou dobu, tak taky jsou v nabídce. Ale já vždycky říkám, ten rozdíl je ten, že tady to je ta takzvaná mořská plazma. To není jenom prostě zastudena mikrofiltrovaná, nebo v mnoha případech bohužel to ani nehledí na ten pohled, že by se to nemělo zahřívat. Takže spoustu těch produktů, které jsou třeba zpracovávaná nějaká mořská voda, jsou třeba zahřívaný, nebo jsou nějak špatně zpracovaný a potom ta využitelnost těch prvků v tom je jako diametrálně vlastně nižší, horší. Takže jsou i spreje do nosu z té mořské plazmy na pokožku, třeba oční spreje jsou taky. Já jsem měl klienty, kteří třeba jako by mi říkali, nebo terapeuty, s kterými spolupracuju, za kterými chodí klienti, a byli tam klienti, kteří třeba měli oční poranění, ale jakože ošklivý oční poranění, že si jakoby nevypíchli úplně oko, ale prostě opravdu jakoby předmětem nějakým zasáhli do oka a používali ten oční sprej na to, že si přímo stříkali tady tu izotonickou mořskou plazmu v podstatě do očí a jako do pár dnů byli úplně v pohodě. Jako. A to, že v tomhle smyslu to fakt bylo až jako zázračně rychlý a jako přirozená regenerace té oční sliznice. Třeba. Takže například jako i oční spreje. Teďkonc máme novinku probiotický vlastně doplňky stravy, že tam je ta izotonická mořská plazma a k tomu ještě probiotický kultury. Já to tady takhle mám, ale bude to všechno potom na stránkách se lidi můžou potom podívat. Tady jsou vlastně ty kožní spreje, tady to jsou ty probiotika, nový produkt, který teď bude k dispozici. Mm-hmm. A to znamená, funguje to jako klasické probiotika, tak jak je známe. Mm-hmm. To znamená, ovlivňují střevní kulturu. Tak přesně, tak ten mikrobiom vlastně jakoby harmonizuje a udávají vlastně do pořádku. Ale tím, že to je s tou mořskou plazmou, vlastně, tak jednak doplní tady ty minerální látky, jednak to pomáhá té vstřebatelnosti těch probiotik. A vlastně ta mořská voda tím, že obsahuje ty chloridy, ty soli, tak vlastně produkuje vlastně kyselinu chlorovodíkovou potom v žaludku, která vlastně pomáhá trávení, takže se jí zlepšuje trávení a celkově jako metabolismus a metabolické procesy. Takže ta kombinace probiotik jako s tou mořskou plazmou je jako velmi zajímavá z mého pohledu. Já to testuju už nějaký týden na sobě a jinak, takže v České republice je tohle teď jako nově. Ale jinak to je samozřejmě, jak jsem říkal, všechno z těch španělských laboratoří. A tohle jste říkal, že je co? To je ten kožní sprej, to se vlastně přímo aplikuje na nějaké poranění, i třeba jako na popáleniny a tak dále. Jsou jako na to i jako studie, kdy přímo oni ukazují, jak to hojí rány například. Jo. A jak jsem říkal, jak se vlastně nahrazuje v
určitých případech se nahrazovala dokonce ta krev, že? Jak jsem mluvil o tom Quintonovi a o těch psech, což mi přijde teda jakoby opravdu velmi jako zajímavý. Jako, jak by to mělo, jaký potenciál by to teoreticky ta izotonická mořská plazma mohla mít. Jo? Tak teďkonc ještě se dělají jako preklinické studie, kdy vlastně kdy to taky testují tímhle tím způsobem a vypadá to jakože velmi nadějně, že by to mohlo jako pomoct ve zdravotnictví i tímhle tím způsobem. Ale to je jako jiná kapitola, to jsou doplňky stravy, které se užívají takhle. No, jsem překvapen, jak mořská voda může mít jako dalekosáhlé účinky na lidské zdraví. Je to tak, no je to hlavně, jako mně se na tom líbí, že to je přirozený. Jako, já mám rád ty věci, myslím si, že ty nejlepší věci jsou ve finále opravdu ty nejjednodušší a nejpřirozenější. Jo? Že není nějak potřeba hledat něco složitýho. Nějaký složitý složení různých doplňků stravy a tak dále. Nejlepší věci jsou ty, co vlastně složení žádný nemají, když to tak řeknu. Jako, co nejsou poskárny, co jsou prostě syrový tak, jak jsou. A co jsou dostupní vlastně velmi jednoduše a odpradávna. Jo? A proto se mi to jako líbilo, že vlastně je to sakra jednoduchý a logický. Jo? A ještě bych vlastně zmínil jednu věc, na kterou jsem zapomněl, jestli můžu. Ten princip toho, proč to, ten René Quinton k tomu, proč ho to tak zaujalo a proč tím vlastně léčil ty lidi. Protože západní medicína stále má a především i dřív měla tendenci přistupovat vlastně k léčení nemocí nebo k nemocím jako takovým, že viděli ten, že to byl boj proti patogenním organismům vlastně. Likvidovat patogenní organismy vlastně a tím se vlastně vyléčit. Ale málo kdo se zaměřoval na to, že ta příčina je vlastně třeba v tom, že máme špatný to vnitřní prostředí, v kterém se ty patogenní organismy můžou uchytit. Že jo? A to právě řešila ta mořská plazma, proto se to líbilo tomu Renému Quintonovi s Béchampem, vlastně, který, že je Louis Pasteur, že jo? To byl současník, to byli všechno současníci toho Reného Quintona. Tak ten zastával tu teorii likvidace těch patogenů, že jo? Aby jsme byli v pořádku. Ale René Quinton s Béchampem vlastně razili tu tezi toho, že vnitřní prostředí musí je harmonizováno, aby se vlastně nemohli tam ani, aby to nebylo vhodné prostředí pro tyhle ty organismy. A tohle to harmonizuje právě to vnitřní prostředí, že to se mi taky na tom líbilo, že to vlastně bylo zase hledání té přirozené příčiny a vlastně nějaký harmonizace toho organismu. No asi ne, nadarmo se říká, že příroda léčí, tak přirozené vlastně věci z přírody dokážou asi harmonizovat. Co mi ještě napadá, je vlastně tak dobře, víme, co to vlastně je, k čemu to je, jakým způsobem, pokud někdo třeba potřebuje nebo chtěl by si to vyzkoušet, jakým způsobem se k tomu vlastně dostane? Jestli si to někde jako objedná na e-shopu, nebo jestli potřebuje nějakého jako výživového poradce na to, nebo jakým způsobem? Není nutný, jako je to doplněk stravy, takže dá se to objednat dneska už jako na mnoha e-shopech. My to dovážíme, takže i na našem e-shopu Quinton.cz, my děláme velký obchod a i normálně samozřejmě máme e-shop, ale spoustu výživových poradců už i třeba právě, kteří to jako doporučují, kteří to mají v nabídce, takže na internetu to určitě najdete. A jak jsem říkal, když člověk, ještě vlastně jedna věc, k tomu dávkování, jak jste se ptal, tak mi teďko došlo, já říkám dávkování, že úplně jakoby na něj nevěřím, nebo se mi nelíbí, to platí, ale to užívání, ten způsob toho, já říkám, stačí, já třeba užívám osobně ty dvě ampulky, jednu ráno, jednu večer, ale můžu si to dovolit, protože to užívám správně. Protože ta vstřebatelnost toho se vlastně zvyšuje tou správností toho užívání. A důležitý teda je, když to člověk užívá, aby se dal ideálně nalačno, hnedka ráno, aby předtím ani potom chvíli nezapíjel, nezajídal ničím, aby se to vlastně krásně vstřebilo v tom organismu. Klidně podržet v ústech chvíli, než to člověk polkne. Aby ta vstřebatelnost se zvýšila, potom člověk toho nemusí užívat tolik, ale je to prostě efektivní. To jsem jenom teda jako k tomu chtěl doplnit. Jo. No tak to je možná důležitý, protože já jsem se na to právě ptal z těchto důvodů, aby to bylo vlastně co nejefektivnější, tak to je super. No a teda nepotřebuju žádného lékaře, nepotřebuju nic, prostě si to koupím. Jasně, tak jako samozřejmě, pokud někoho něco trápí, tak jako ať se poradí s lékařem, to neříkáme, jako tohle jsou prostě doplňky stravy, které jako remineralizují organismus a to má samozřejmě potom vliv na spoustu funkční, hlavně tu výživu těch buněk, které jsou zodpovědné za mnoho jako funkcí v organismu. Ale samozřejmě jako není to na předpis, je to prostě normální doplněk stravy, takže kdokoliv to může vyzkoušet a ty ohlasy, co na to mám, jsou jako skvělý, není to nic, není tam žádná chemie, nic tam není přidaného, takže člověk se to jako nemusí bát. Já myslím, že ty recenze a reference těch lidí jsou možná asi jako nejdůležitější. Přesně tak, to vlastně ty jsou kladný, takže
Takže zajímavé. Proto zatím stojím, jako. Jinak bych to samozřejmě nedělal. No, já věřím tomu, že nejsem jako úplně jediný, koho to dneska oslovilo, protože když se řekne mořská plazma, tak kdybyste mě z toho zkoušel, tak vám asi neodpovím, co to je. A teď už to vím. No, tak co si budeme říkat, minerální látky, určitě základ zdraví, společně s vitamíny a s dalšími věcmi, tak to je prostě úžasný. A já moc děkuju, že jste nás s tím seznámil a proved. No, a že se na to takhle jako můžeme podívat. Super. No, tak já moc taky děkuju za možnost tady promluvit a děkuju. Děkujeme.